tomto videu se podíváme na to, jak získat velice rychle kód barvy, který se zadává do CSS, do HTML a taky RGB kód, který se zadává následně do programů jako Adobe Photoshop a dalších grafických editorů. Ano, tady vidíme na obrazovce, že přistupujeme k identifikátoru paragraf a zadáme vlastnost například color. Ano, a pokud máte Adobe Dreamweaver nebo jiný dobrý editor, tak vám vždycky nabídne na výběr barvu. A jak teď tady vodím, tak tady nahoře vidíte ten kód. A pamatovat si všechny ty kódy je docela nereálný pro člověka. Některý možná si někdo zapamatuje, ale většinou je potřeba velmi rychle získat ten kód od nějaký barvy. Třeba se nám líbí někde nějaká barva, jo, a chceme ji dát na webové stránky, použít, tak potřebujeme ji velice rychle získat. Tak tady například můžu vybrat třeba takhle. Ale pokud to programujeme v textových editorech, ne ve vizuálních, nebo kdo jak programuje v jakých editorech, dá se to programovat i v poznámkovém bloku. Jo, nevím, jak na tomu kdo jste. My se dneska podíváme na program, který se jmenuje Color Selector. Ano, vypadá takhle. A tenhle program nám dokáže velmi rychle získat nasnímat jakoukoliv barvu. Teď vidíte, jak ji vodím. Třeba tady se zastavím, pak ji tam můžete takhle upravit, ty odstíny, ano. A následně už tady máte kód už hotový, ano. Můžete si vybrat HTML nebo RGB stupnici nebo jakoukoliv jinou, kterou potřebujete pro váš grafický editor nebo pro zadávání do CSS nebo HTML kódu. Ano, tady následně program ještě nabízí takovýhle výběr nebo volbu pro uložení. A jinak to je v podstatě všechno. Následně si ten kód skopírujete a můžete ho vložit do vašeho kódu. No a ten program si můžete jednoduše stáhnout z internetu. Když zadáte název Color Selector Download, hnedka se vám zobrazí například tato stránka je dobrá. Tak a tady jenom kliknete na download, na stažení a za pár chvil se vám stáhne ten soubor. Musíme jenom vyčkat. Je tady. Následně stačí jenom otevřít ten archív. Program se neinstaluje. Ano, už je to tady. Program se neinstaluje, následně se jenom spouští. A to je všechno. Tak a můžete ho krásně používat a kopírovat si svoje barvy. Tak to je všechno v tomto videu.